Ujímají vedení 1-0, branku zaznamenal z trestného kopu hráč číslo 9, Lukáš Kopecký. Že vzadu na nástěnce visí svatební oznámení, takže když se to opravdu koná a za nás tam pozveš s kamerou. Tak do Chrasti vás určitě pozvu. Ne, 13.6. příští týden ve 12. Nakonec to dopadlo celkem dobře? Tak hodnotím to samozřejmě kladně, že jo? Jsou to 3 body doma, i když šťastně v závěru, ale já si myslím, že jsme byli celý zápas jednoznačně lepší a soupeř si podle mýho přijal pro ten bod, který potřebovali k druhému místu a my jsme měli spoustu brankových příležitostí, které jsme nedotlačili a naštěstí mě to tam spadlo v závěru z toho přímáku a jsou to 3 body doma, takže paráda. Tak může se hodnotit jedině špatně, protože dostal v 92. minutě vždycky smůla, ale musím uznat kvality, ten trestňák byl kopnutý výborně, i když golman to měl teda chytit, ale celkově zápas na remízové, bez šancí a proto nás to mrzí, že jsme se neodvezli bod. No. Pane Jirousek, jak to hodnotíte utkání v poslední minutě, vlastně v posledních vteřinách utkání, padl gól, Kopecký opět zazářil přesnou střelu, takže jak to hodnotíte? No tak... Pokaždé, když dáte gol někde v nastavení nebo v poslední minutě a je vítězný, tak samozřejmě převládá radost, je jako pochopitelný, ale myslím si, že my jsme ten gol měli a mohli dát v prvním poločase z jiných šancí a tam mi trošku scházela větší hladovo, jsme ty situace přehrávali někdy a Ondra Kesne, Petr Bička, tam si myslím, měli příležitosti na to, aby tu branku dali. A trošku se ukázalo dneska, že nám chybí trošku větší kvalita dopředu, že jo, při neúčasti Radima Hluba, Tomáše Váchy, při standardních situacích i toho Jirky Adámka, to jsou hráči, kteří jsou schopni dát branku měli jsme problém, že jo, tak ty jedny nikam moc nespěchali, přišlo, že s tím bodem byli spokojení, takovej průměrný zápas, jakoby z její strany a samozřejmě bylo vedro, bylo to takovej
neměl takový tempo, jak jsme zvyklí tady, si myslím. Byť jsme se o to snažili, ale měli jsme to hodně mladý oproti soupeři dneska. V závěru si myslím, že jsme měli trochu víc síly a je to o štěstí, že to ten Lukáš takhle trefí, tak samozřejmě je to výstavní střela, ale jak jsem řekl, no, měli bychom ten zápas jako rozhodnout dřív. Pane Jenouce, k poslední utkání nás čeká Čáslaví, zatím asi neví, kdy to přesně bude, jak to tady vypadá. No, tak jako rádi bychom to předehráli samozřejmě, aby jsme tu sezonu mohli ukončit dřív, tak uvidíme, jak se ty kluby dohodnou. A poslední utkání je možný, že dáme příležitost i hráčům, kteří tady s náma v té skupině trénují, aby samozřejmě jsme viděli, co od nich můžeme očekávat, s kým můžeme počítat na příští sezónu a uvidíme, jak to složíme. A jsme poměrně v klidné pozici teď, co se týče tabulky, tak uvidíme, jak se rozhodneme.